Dobrý den, vítejte u dalšího videa firmy Kopos Kolín. Mé jméno je Jiří Němeček a dnes vám povím něco o krabicích do dutých stěn. Elektroinstalační krabice do dutých stěn mají svá specifika, duté stěny. Co si vlastně pod tím představit? Dutá stěna je de facto konstrukce z nějakých lehkých profilů, ať už kovových nebo dřevěných, které se následně obkládají nejčastěji sádrokartonem nebo dřevěným obložením. K tomu je samozřejmě nutné přizpůsobit také elektroinstalační krabice. Elektroinstalační krabice do těchto konstrukcí rozdělujeme de facto do dvou kategorií. Jedna z nich je přístrojová a druhá je rozvodná. To jsou takové té větší krabice, kde se hodně svorkuje, používá se tam propojení hodně kabelů. Pojďme se podívat na tu první kategorii, a to jsou krabice přístrojové do dutých stěn. Na trhu a zároveň i v našem produktovém portfoliu je obrovská škála těchto krabic. Můžeme vidět krabice, které mají poměrně nízkou hloubku, tam, kde je dutá stěna mělká, což může být například předstěna před klasickou zděnou konstrukcí. Můžeme mít také krabice s velkou hloubkou, což je ten pravý opak, když máme dostatek prostoru v příčkách nebo v předstěně, tak samozřejmě výhodnější je použít hluboké krabice, které skýtají větší prostor pro svorkování a pohodlnější usazení přístroje. To, co vám tady teď ukazuju před sebou na stole, tak to jsou krabice takové té klasické konstrukce, kdy mají vylamovací vstupy, vylomíme si potřebný vstup, jím projde trubka, případně kabel. Krabice se vlastně vloží do vyvrtaného otvoru a to, co vidíte tady, ten namontovaný díl, tak je vlastně montážní šroub a montážní patka, která v případě vložení do vyvrtaného otvoru v sádrokartonu nebo v tom dřevěném obložení se odjistí, já to takhle schválně ukážu, snad to bude na tom detailu vidět, a vlastně se začne přitahovat z druhé strany toho dřevěného nebo sádrokartonového obkladu. Tak, kromě těchto základních krabic, které samozřejmě máme v nabídce, máme krabice dvoustřikové. Zní to jako honosně, ale rovnou vysvětlím, o co se jedná. Když se podíváte na klasickou jednostřikovou krabici, která má vylamovací vstupy, a dvoustřikovou, tak vidíte, že ten vstup tady je tvořen membránou, je vlastně měkký, což je z určitého hlediska velmi výhodné. Tento měkký vstup totiž je naprosto ucelený v té podobě té krabice, to znamená utěsňuje tu krabici, zatímco tady kolem těch vylamovacích vstupů jsou ještě vidět otvory, kterými může proudit vzduch. Proč to tady zmiňuji? To utěsnění, které vidíme například na této krabici, je důležité z hlediska úniku tepla. Dnes se staví budovy v podstatě v pasivním standardu, takže jakýkoliv únik může znamenat ztrátu energie té budovy. Pokud je to příčka a vlastně nám utíká, když to tak řeknu, vzduch z jedné místnosti do druhé a obě jsou vytápěny, tak to není takový problém. Pokud se jedná o oborovou konstrukci, například u sandvičových konstrukcí z dřevostaveb, tak to problém je veliký, protože se dostává chlad dovnitř místnosti a navíc to proudění teplého a setkávání teplého a studeného vzduchu způsobuje zarosení té konstrukce a vznik hub a plísní a tak dále. Takže utěsněná krabice je, řekl bych dneska už velice potřeba do těch dřevostaveb, které jsou tou sandvičovou konstrukcí tvořeny. Všechny ty utěsněné varianty, které tady vidíme, tak máme jednoduchou krabičku, kterou jsem měl v ruce, máme dvojitou, máme trojitou, čtyřnásobnou. Tak všechny tyto krabice jsou zkoušeny na takzvanou průvzdušnost. A ta průvzdušnost je vlastně důkazem toho, že ta elektroinstalace je zcela utěsněná a nedochází k tomu nechtěnému proudění vzduchu. Jedna věc je vložení krabice do vyvrtaného otvoru, zajištění pomocí montážní patky. Tady vidíme ještě rozdílnost mezi tou standardní
variantou a tou dvoustřikovou, utěsněnou, kdy tady je tvořena patka plastovým komponentem. Je to mimochodem docela častý dotaz, jestli ten plast vydrží stejně jako zde ta kovová patka. Já bych vás rád ubezpečil, že ta plastová patka vydrží nakonec větší utahovací moment. A je to z důvodu toho, že to není obyčejný plast, je to plast plněný skelnými vlákny, proto ta síla toho utažení tady je dosažena větší. Navíc, když se podíváte zde, tak ten kov, který tady tvoří tu patku, je pouze 2 mm silný, a tloušťka té patky je 2 mm, takže toho závitu není tolik. A tady ta patka je vlastně, ta styčná plocha toho závitu je 1 cm. Jo, těch 10 mm je mnohem víc než ty 2 mm. Takže plastová patka, ještě jednou opakuji, vydrží vlastně víc než ta kovová. Jinak ten princip je stejný, to znamená, patka se odjistí z té zaparkované polohy, dostane se do té funkční polohy a vlastně jemným dotažením takhle se dostane krásně zezadu za ten sádrokarton, kde nám tu krabici ukotví. K tomu, aby ta krabice dobře držela, tak samozřejmě potřebuje ten protipol. Z jedné strany teda je patka a z druhé strany je lem. Když se podíváme na ten lem, tak ten lem má rozšíření ve 4 bodech. Jsou to schválně ty body, které se bezpečně schovají pod přístrojem. To znamená, nehrozí to, že by nám ten lem vykukoval zpoza zásuvky nebo zpoza vypínače. Zároveň ten lem je vytvořen poměrně tenký a je to z důvodu toho, aby nebylo potřeba jej zahlubovat. To znamená, ve chvíli, kdy instalujeme takovouhle krabici, stačí nám vyvrtat pouze otvor, krabici vložit, dotáhnout montážní šrouby, patky se dotáhnou z druhé strany sádrokartonu a krabice je ukotvena. Není potřeba ten lem zapouštět do té konstrukce. Proč není potřeba zapouštět, jak jsem říkal, je dostatečně tenký a i když malinko je před tou stěnou, tak každý přístroj, dneska vlastně každý, kdo vyrábí přístroje, počítají s takzvanou tapetovou rezervou a rámeček vždycky je jakoby překrývá ten nosný plíšek těch přístrojů a ten lem bezpečně schová. Takže nestane se to, že třeba byste na obkladu viděli odstátou zásuvku nebo na klasické stěně ze sádrokartonu také. Tak co ty krabice vlastně umí? Když se vrátím k těm jednoduchým, tak máme dneska v nabídce, jak jsem říkal, jednostřikové vylamovací vstupy. Tyto krabice se dají takhle spojovat, to znamená, my si pomocí jednoduchého spoje vytvoříme krabici dvojkovou. To samé platí v hluboké variantě, zase krásně si je spojíme. Máme spojené krabice s roztečí 1,70 mm, což je přesně ta rozteč, kterou potřebujeme na to, abychom namontovali přístroje ve sdružených rámečcích. Jo? Takže tohle je například, dejme tomu, pro 2 zásuvky ve sdruženém rámečku. Tak tuto možnost toho spojování skýtají i některé krabice dvoustřikové, tam je ale potřeba ještě něco udělat. Zatímco u těch jednostřikových nehledíme úplně na to, jestli proudí nebo neproudí skrze tyto vstupy nějaký vzduch. Nekoukáme na to, jestli nám utíká nějaká energie, může to být právě v těch příčkách, které rozdělují 2 vytápěné místnosti. Tak tady už je ta situace jiná. Tady musíme ten otvor utěsnit. To znamená, že ten lem není seříznutý, jako tomu je tady. Tady je ten lem vlastně krásně po obodu všude a my, když si chceme vytvořit dvojitou krabici spojením, tak už musíme pracovat trošku jinak. Musíme tady ten lem odstřihnout nebo odlomit. Jsou tam přednaznačená místa, kde to takhle krásně odlomit. Takže si na každé z krabic odlomíme část lemu. Tak a vidíme, že teď nám ještě chybí ten spojovací díl. Ten spojovací díl dodáváme zvlášť, jmenuje se to spojka SKLD2. Je to takové platíčko, myslím si, že je docela šikovný, protože kromě toho, že na něm je 10 spojek, tak je tady zároveň pravítko, které má na sobě označení právě těch 1,70 mm, takže když v podstatě těmito body
naznačíme si dírky do sádrokartonu, tak jsou to přesně ty vrtací body, které potřebujeme na to, abychom vyvrtali dva otvory, dvě díry vedle sebe pro vložení takto spojených krabic nebo případně potom spojených dvoustřikových. Takže z toho platíčka si odlomíme jednu spojku, ta se vloží do jedné části z krabic, druhá se zasune a máme spoj vytvořený. Takže takhle jednoduše si můžeme vytvořit 2, 3, 4 krabičku. Pokud nechceme jít tímto způsobem, máme v nabídce lepší variantu vícenásobných krabic a to jsou vícenásobné krabice, které už od nás z výroby jsou vytvořeny jako 2, 3, 4 násobné varianty. Tato varianta má jednu výhodu, nebo těch výhod je tady víc. Jednak ta konstrukce je pevnější než jenom spoj, ten může, vidíte, částečně být volnější, nicméně je to v celku jedno, protože vyvrtáte otvory a ten otvor vám drží tu krabici. Nicméně tady je teda lepší konstrukce, pevnější varianta, v podstatě si vyvrtáte dvě díry 71 mm vedle sebe, proříznete tečnama a vkládáte. To proříznutí tečen bych rád tady zdůraznil, protože například ve variantě čtyřkové, když budete mít složenou krabici tímto způsobem, tak vy musíte vyvrtat 4 otvory. Zatímco pokud máte takovouhle krabici, tak vyvrtáte pouze 2, ty krajní otvory a vlastně tečnama proříznete a máte krásně připravený otvor pro vložení této krabice. Tak, pojďme se podívat trošku, jak se pracuje s těmito utěsněnými krabicemi. Zatímco u klasických variant se vstup vylamuje, tak tady se pracuje malinko jinak. Já si je takhle rozpojím, aby se mi lépe ukazovalo. Tak ta membrána je poměrně, vidíte, velikého tvaru, nicméně využívá se pouze část z ní. Veliká je právě kvůli tomu, aby ještě skýtala jakousi flexibilitu vložené trubky nebo vloženého kabelu. Na každé té membráně jsou přednaznačeny vstupy a u každého toho vstupu je ještě napsaný, pro jaký průměr ten vstup pracuje, pro jaký funguje. Tak já se tady podívám třeba na trubkový průměr, to znamená, je to tenhle ten oválný, máme tady napsáno vlastně rozměry 20 až 25, tak palcem nebo prstem nebo čímkoliv jednoduše, bez žádné velké síly, vytrhnu tu středovou část, vznikne mi otvor, který po jehož obvodu je zesílen a to zároveň slouží jako to těsnění, jako takový okroužek, který se přimačkává k té trubce. Tak, vidíte, že mám tady elektroinstalační trubku, nebojím se toho, natáhnu trubku na membránu a krásně mi ten kroužek tu krabici drží, vidíte, že nespadne, že tam krásně je zafixovaná. Ten kroužek má ještě druhý význam, že v tomto místě vlastně nedochází k natrhávání k té membrány a můžu si být jist, že tady nedochází k nějakému nechtěnému proudění vzduchu. Ten vstup je opravdu velice utěsněný. Tak a teď vidíte, proč ta membrána má tak veliký tvar, protože ta flexibilita je tam krásně znát. Teď si představte, že máme vyvrtaný otvor, z toho otvoru nám kouká trubka, my si tu trubku zapojíme do krabice, samozřejmě ta stěna může být silná 10 cm například, takže tam je jakoby tlak té trubky srovnat se v té stěně, takže my to krásně vložíme, ve chvíli, kdy to projde dovnitř, tak trubka se přizpůsobí tomu, jak je uvnitř vedená v té konstrukci a krásně se nám tam vyhne. Jo, takže vidíte, že vložení do otvoru nám nevadí a potom se přizpůsobí tomu, jak potřebuje. Stejně to funguje i u kabelů. Tam je samozřejmě potřeba potom volit vstup, který nemá takto velký průměr. Pokud já tady mám na ukázku kabel Ciky 3x2,5, takže si vyberu v podstatě nějaký vstup, který tomu odpovídá. Vidím tady vstupy 6 až 10 mm, zase vytrhnu středovou část a
v podstatě tímto způsobem vložím kabel. Zase vidíte velká flexibilita toho vstupu a krabice drží, nevypadává. Dá se říct, že tam je poměrně dost zakotven. Takže tímto způsobem se pracuje s těmito membránami tak, aby ta elektroinstalace byla utěsněná. V žádném případě, a to teď trošku apeluji na vás, nerozřezávat tu membránu pomocí řezáku, nože, aby jsme tam vložili trubku nebo aby jsme tam vložili kabel. Využívejte tyto vstupy proto, aby ta elektroinstalace zůstala tak kvalitní, jak se snažíme proto ty krabice přizpůsobit. Tak dnes už je od nás de facto standardem, že u těchto dvoustřikových variant opatřujeme krabice také pro čtení vlastně EAN kódu kódem. Kromě toho je tam typové označení. To typové označení je de facto zdvojené, protože ho najdeme vylisované i uvnitř té krabice. Standardem je také, že tyto krabice, ať už je to varianta 4ková nebo 2ková nebo hluboká, osazujeme montážními šroubky pro uchycení do stěny, ale také přístrojovými šroubky pro uchycení přístrojů jako zásuvek, vypínačů. To všechno je už připravené z naší dílny, z naší varianty nebo z naší firmy. Tak, já jsem tady zmínil i hluboké krabice, což jsou tyhle varianty. Malinko, jestli uvidíte. Nejhlubší krabice, kterou děláme přístrojovou nebo vyrábíme, je krabice KPRL 6870. Právě to číslo 70 uvádí hloubku v milimetrech, takže 7 cm hluboká krabička přístrojová, která pro vás de facto skýtá dostatek prostoru pro montáž přístrojů například s přepěťovou ochranou anebo svorkování pod přístroji, jako jsou vypínači, když potřebujeme elektroinstalaci tvořit svorkováním právě tímto způsobem a ne krabicemi řady 97. To spojení tady funguje také, zase je potřeba odlomit část lemu. U těch krabic hlubokých, které jsem tady jmenoval, u těch KPRL, já ten lem jenom takhle odehnu, anebo ho utrhnu, aby mi tady nevadil. A ukážu vám, že ta spojka SKLD, kterou jsme viděli, tak se dá použít právě i u téhle hluboké varianty. Tak zase si odlomím jednu, vkládám ji z druhé strany přístrojového sloupku, zasunu. Druhá varianta krabice, nebo druhá krabička, tak. Zase to takhle krásně spojím. Hotovo. Tady, pokud si nebudu kupovat tuhletu variantu spojek, tak přímo v balení, když si koupíte tyhle hluboké krabice, najdete takovýhle tunílek. Tento tunílek tam není jen tak zbytečně. Já když tuhletu spojku zase odendám, tak vidím, že ten tunílek můžu zasunout tady do těch míst. To znamená, ten tunílek má dvě funkce. Jednak mi spojí krabice stejně jako SKLD, jako tato spoječka. Takže takhle si je můžu krásně spojit. A už nemusím nic dokupovávat. Ale jednak mi vytvoří takovou ochranu, když budu procházet z jedné krabice do druhé, tak právě tímhle tunílkem můžu procházet de facto vodiči s jednoduchou izolací. Už tam nemusí být ten kabel celý. To znamená, krásně jsou propojeny mezi sebou. Tak. Pokud se ta elektroinstalace tvoří způsoby, kdy není svorkování využíváno v těchto hlubokých krabicích, ale je využíváno v těch rozvodných krabicích, tak se malinko dostávám do té druhé kategorie, jak jsem na začátku říkal, přístrojové a rozvodné. To už je krabice většího typu, na tu už nemontujeme zásuvku ani vypínač, už se jedná o krabici rozvodnou. Je to krabice řady 97 a vidíte, že je taky už v utěsněném dvoustřikovém provedení. To znamená, že i tato krabice je použitelná do těch pasivních dřevostaveb a do těch konstrukcí, které vlastně kladou veliký důraz na únik energie.
Vidíme, že tady je poměrně masivní lem, ten lem ale opět není potřeba nějak zahlubovat do těch konstrukcí, k tomu je přizpůsobené víko, které má vybrání tak, aby krásně zakrylo. Takhle, když to zatočím, tak vidíte, že krásně se ten lem schová pod víkem a to víko dosedá až na stěnu, takže je to úplně bez problémů. Tak já ještě se zastavím u těch přístrojových, trošku se vrátím, co si ještě o nich řekneme. Tak řekli jsme si, že výhodou těchto utěsněných je samozřejmě ta membrána a ta práce s ní. Vidíte, že je to velice jednoduché. Výhodou jsou také ty plastové patky, protože jednak ten šroub, který do nich se zařezává, je to samořezný šroub, tak má dvojchodý závit s velkým stoupáním. To znamená, že na menší počet otáček rychleji dotáhneme tu patku dozadu, nebo sem vlastně k tomu lemu a rychleji ukotvíme krabici v té konstrukci. Navíc plastová patka, jak jsme si řekli, vydrží větší utahovací moment a má ještě jednu výhodu. Když si uvědomíme, že ty krabice dovážíme našim vlastně zákazníkům a potom dále cestují ve vašich autech, než se s nimi montuje do stěny, než se montují do stěny, tak právě ty otřesy, když jedeme po například D1, tak způsobovaly, že u těch kovových patek se stávalo, že ta patka se uvolnila, spadla dolů a vlastně jsme si ji museli potom následně znova montovat. Ve chvíli, kdy tam máme plastovou patku, ten závit je zařízlý, je tam trošku větší tření a to právě zajistí to, že ta patka nikdy nespadne, to znamená, zůstane vám krásně takhle připravená pro vaši montáž. Další výhodou je samozřejmě ten lem, který není potřeba zahlubovat. Jedna z dalších výhod je, že u těch krabic většinou děláme trojsloupky, kdyby došlo k nějakému stržení závitu, i když nestává se to, používáme tam kvalitní šrouby, i přístrojové šrouby mají dvojchodý závit, takže i ta práce s tím je poměrně rychlá. Všimněte si prosím také, že ty šrouby jsou všechny osazeny a jsou ukotveny tak, aby jejich hlava nevystupovala nad úroveň lemu. Je to zase z důvodu toho, že ve chvíli, kdy si ukotvíme takovouto krabici, přicházejí znovu sádrokartonáři, přebrušují sádrokarton, tmelí sádrokarton, tak aby jim nevadily vystupující hlavičky šroubů, protože jsou schovány pod úroveň lemu. Tak, přemýšlím, co jsem ještě o těchto variantách neřekl. Asi vše. Vrátím se tedy k těm rozvodným krabicím. 97. krabice, je tam samozřejmě potřeba větší vrták. V tomto případě vrtáme otvor průměru 105 mm. Zase pouze otvor vložíme, dotáhneme montážní šrouby, patka se nám odparkuje, zajistí krabici v sádrokartonu nebo v dřevěném obložení a krabice je připravená pro montáž. Pokud potřebujeme ještě větší krabice, tak máme na výběr z několika variant. Já tady na tomto stole nemám všechny ukázány, nicméně ta největší varianta je asi tato krabice. Je to vlastně krabice řady KT 250. Pak máme o něco menší krabici, ale už i v tom dvoustřikovém utěsněném provedení, a to je krabice KO 180. Tyto velké krabice skýtají několik možností. Samozřejmě na dno si můžeme přichytit TS lišty, na ně připevnit například řadové svorky. Slouží také ke schování zdrojů pro ledková světla, slouží pro montáž jenom pro klasické svorkování. Můžeme zde umístit několik typů svorkovnic, které vyrábíme my, anebo můžete použít samozřejmě i od konkurence. Nicméně my máme svorkovnice, které přímo se montují a pasují na tyto sloupky, které zde jsou. Jen tak bych asi z té řady jmenoval SK2, která se tady dá v podstatě umístit na 4 místa. A zase jsou tady opatřeny membrány vstupy jak trubkovými, tak kabelovými.
Zase tady můžeme vidět plastové patky. Tyto krabice samozřejmě už jsou náročnější na tu montáž, zatímco zde nám stačil jeden jediný otvor, tak tady už si musíme trošku s tím otvorem vyhrát. Máme zde označovací trny, které když namáčkneme na obložení sádrokartonové nebo dřevěné, tak nám vytvoří jakési vrtací body. Ty vrtací body vyvrtáme, zde se vrtá 40 mm průměr, pak se po tečnách spojí a zase ten otvor je přesně vytvořený pro takovouhle krabici. Podobně to funguje samozřejmě i u těch jednostřikových variant. Jsou to velice kvalitní krabice, ale je potřeba počítat s tím, že tady není ta utěsněná varianta a že tady může docházet k tomu proudění, nechtěnému proudění vzduchu konstrukcí. Tak, já jsem tady zmínil, jaké vrtáky zde používáme. V tomto případě jsou to teda 4x40 mm vyvrtané otvory, které se potečně spojí. Když se ještě jednou vrátím k těm přístrojovým krabicím, tak tam se de facto používají dva typy vrtáků, respektive dva průměry vrtáků. Jedním z nich je vrták průměru 68 a druhý vrták je průměru 73 mm. Proč dva? Hned vysvětlím. Je to jednoduché. V podstatě máme řady krabic, které se označují například KU 68, nebo v tomto případě KUL 68. Tato krabice, ta hluboká, nejhlubší, jsme si říkali, že to je KPRL 68. Takže máme řady krabic, které v typovém označení mají číslo 68. Pozor, neplíst si to s průměrem. Typové krabice, které mají v označení 68 mm, potřebují otvor 73 mm. Je to možná trochu zavádějící, ono to je dané historicky. V podstatě v tom typovém označení to číslo udávalo nikoli vnější průměr, ale vnitřní průměr. Takže logicky ten vnější byl trochu větší. Takže dnes už to není úplně pravda, dnes ani ten vnitřní není 68, nicméně vycházíme z té historie a z toho, jak se to zavedlo. Takže krabice typově 68 potřebujeme otvor 73. Krabice typově 64, jako například tato, anebo její mělčí sestra, takže to jsou krabice typově 64, KPL 64, KPRL 64, tak ty potřebují otvor průměru 68 mm. Takže pokud chceme mít dostatek místa, dostatek prostoru, určitě je dobrý mít oba vrtáky, volil bych krabice typově 68, pokud nám stačí menší prostor, tak můžeme volit krabice typově 64. Ty krabice, které jsou typově 64, jsou vyráběné právě i v tom vícenásobném provedení. Jo? To znamená, že pokud máme vrták pro řadu 64, máme vrták zároveň i pro tyhle vícenásobný. Tak. Přemýšlím, co jsem ještě neřekl. Takové vychytávky. Když se vrátím k této krabici. Tato krabice má samozřejmě víko. Víko se kotví pomocí 4 šroubů. Šrouby jsou zase nerezové, to znamená, nemusíme se bát, že by docházelo k nějaké degradaci těch šroubků a po letech, že by se nám tady objevila vytékající rez nebo nějaké poškození toho závitu, které by tam uvnitř mohlo být. To se prostě nestane. Všechny ostatní šroubky sice nejsou nerezové, nicméně jsou s kvalitní povrchovou úpravou, povrchou ZNCR. A jak jsem tady říkal, jsou to vlastně krabice především určené do vnitřních prostor budov, to znamená, tam ta agrese toho korozivního prostředí není tak velká, takže by to mělo vyhovovat. Co jsem teda neřekl, je to, že tyto vícenásobné krabice jsou samozřejmě pro vodorovnou montáž, ale existují na trhu také sdružené rámečky, které jsou určeny pro svislou montáž, to znamená, není žádný problém. Tuto krabici můžeme namontovat i v tomto stavu. Pokud nám nevyhovují přístrojové šroubky v těchto místech, můžeme si je vyšroubovat a umístit je do připravených sloupečků, které tady máme. Za zmínku ještě stojí
příčka, která je také dvoustřiková, dokonce tento prvek máme chráněný užitným a průmyslovým vzorem, takže jsou to, jak už jsem tady zmiňoval, jistě dobrá volba, dobrá krabice do dutých stěn. No, za mě je to asi pro dnešek všechno. Doufám, že jsem vám udělal trošku přehled v krabicích právě do těchto lehkých konstrukcí a budu se těšit na další video. Děkuji, nashledanou.